Budou operovat Michal Sadílek a David Moses. Byla porážka 3-4. V poslední jinou trefu se postaral Erik Prekop. Balon hlavou, teď ne úplně. Má v rámci jednoho roku nejčastěji posilují své kášely, pochvalu ze střídačky. Míná kop. Trošku sklepl. Jeden z hráčů branu výborně tam pak zapracoval. Tomáš Chor. Ještě provod po výborné práci Sanyanga. Ne, pardon, to byl David Moses. Tady byl trošičku očekávaně brát v poslední době velmi ceněnými, řekněme, zásobárnami. Ještě tam zatlačil Jan Bořil, ale teď už s míčem brát Jusuf Sanyang. Moses do autu. Slavisté znovu kompletně nových 10 hráčů. Vasil Kušej, Muhammad Čam, Jusuf Ambodži, Tomáš Voček, Erik Prekop, Hamidu Kante.